taky je to takový, no ale je to i takový jako intimní. Dáme závody zítra. Tak jo, dneska ještě krásně si to vybralo, ne? Ještě ale... Já jsem celá společnost, než tady ten... Jsme mohli pozvodáci, ale ono... No a toto keď príde vľavo, deka. Rádio. Tímhle zapnu rádio. Ono to jináč ty symboly bývají skoro na každý hodě jiný. Deck, to je, abyste měli osvětlenou palubu. Tohle jsou vnitřní světla. Budíky, osvětlení budíků tědlech. Kotva. Vždycky mít zaplou kotvu, když vyjíždíte. Na lodi sa nás používa ktorý? Ten lodný úzol? Všechny, který se učíme, se používají. Jo, aby šel tímhle směrem, kam chceš uvázat ten druhý. Tak tam si ho udělat. No, a teď je zatáhni, pustit konce. Záběry před a po požití, jo. Jako do záchodu, jo. Tohle. Tady nám Roman Černoušek připravuje něco teploučkýho. Možná, že to Už se to nese. Kečup doma rád, zapepřit, solit, a kdyby to pro někoho bylo málo. Murík ve vodě. Dobrý, jedem. Tak, teď už přistáváme, ty ho tam utáhneš. Řekneš můrink uvázanej. Murík uvázanej. On nemá, že uvázanej, musíš si utrh ruku. Tak, fakt. Jo, držte ho až do konce, ten string, jo? Ne, že ho tam hodíte do té vody, aby se zase mohl dostat pod loď. Jasně. Přistáváme. Já si jo. String s ním komunikuje, že je ready. Tak. No teď tomu, vážení přátelé, nebudete věřit, ale Petr zápasí s lanem, s černým těžkým lanem, tahá a zachraňuje. Velké odhodlání. Zachraňuje ukradenou loď. Ukradenou loď. A teď se tváří, že je jeho. Jo, ty mu pomáháš to dotahovat, no. Tak, to je ono, zašlápně to. Rozbij to tam o tu druhou loď, tak. Zašlápně před. Minus 1P. Na minus 2. Tam to víš, tam máš na druhou. Tak on drží. Černokou. Náš zelený náš. Jo, to náš. Je. Je? Je. Jde na bůra. Hej. Dobré je. Jedeš moc doleva, rovně. Takhle. Jakou máme rychlost? 4,9. Vítr? 5,4. Tlak? Tlak nevidím. To je špatně.
28 stupňů! Zadní se má vytáhnout. A kam s ním? No, takhle a k jedné straně a tady udělej okolo zkracovačku, jenom takovou, víš, abys to rychle mohl odvázat. No, něco takového, jak tam přesně to stačí. Budeme kurz tak nějakých 270-300. Ty gárač, no. Hele, kurz chce kormidelní, flákáš to? Už půl hodinu, 2 hodiny, hrozný. Išiel by som na plný plyn a snažil by som sa buď tu ako najhoršie riešenie a najlepšie ešte tu. Ale to máš. Tam ty pádleš. Tak já ti přitáhnu a tady se potím. No, tak doufám, že mi tam nezaučí. Tam už zaučal, nebudy. Máme tam palivo, zkontrolili. Tak, uber si ti, že to nepřechlastáš. No. Dobrý chlapi! Jo, My jsme za dlouho nevracali. Jede! To reguluje. Ten si myslel, že to bylo zavolal. No, mít takový barák, ty tam máte, to bude svítit v noci. Ale jestli se to... Chcete jet podél toho, odsud? Dobrý, vyzkoušíme si ještě teda toho, co je tohle za maják. Jako jméno? Nebo? No, Na 4 sekundy svietí, 21 metrů vysoký a 7 milí je vidět. To je napsaný anglicky, Nie jo. chorvátsky. Takže Chorvati píšou blue, jo. Ne. Běla. Bělá! Správně! To jsou kokoci. Chorvatská mapa. Pozor na to. Tam to dokončí. Ne, olivový olej. Tak další. Ale by se musel potom dát na jedničku, na hora. Gastronomického díla, co tady dopředu. No, se nestalo se. Chce mít... Je tam cibulka, to miluju. Víte, jaký je náš smet velký? Že tak takýto mega kopec vyšlapeme. No a kde jsi nechal? Já na komerce nic prostě, no. Tak bojí.
Jednou smrkne, druhou svadne, jednou Nás za to byl. Já jsem počul. Vůbec, ten se s tím nesere prostě. Ty zatroubí. Dávajte vodu. Tak na té mapě asi nevyděláme. Co? Kam ho nemáš navázat? Dopředu přes to oko. Přes jaký oko? Na kotu. Přes rohatku. Rohatinku. Rohatinku půjde, no. Bude? Jo. Je červená, jo? To malo být bělá teda osobně. A jediné, čo tam bliká před nami je to, a to je myslím, že ono. Určitě, zicher. Jo, a chcete teda do Maríny zatát. Jo. Tak to bude vrát. Se nevystývají kde. A tam aspoň máme struku, když ráno. Tady bude. Louka 10. Tak full stop. Dobrý. Co? Stačí. Co, šipečka bude? Kusím. To je probuzení. To by nás tady pak nesežrali. Telefony, někdo z adaptér na Nokia, tady na to, asi na to snad. Kdo řekl stop? Nepočívaj. Sejti, koukej na to. Teď nepouká ani hovno. A jak No, nás slab. spouká, ta loď je takhle, ale ona jede takhle. Jo, ona ti nejde podle špičí, takže ty to prostě musíš tam rvát. Držíme ten kopec tam. No. My jsme pádě třeba ještě pořád hodně. Safe. Kada spálím to takhle. Ale pánové, jestli to uvěřil. A třeba na výkutě. Jedeš. Co? Námořníci.